Krásný den přejeme všem. Milí diváci, opět ve studiu můžu přivítat našeho milovaného Petra Davídka. Ahoj Petře. Ahoj, Orbe. Lidi psali, kde je ten Petr, už aby si zase přišel, pan Davídek a tak dále. Já nedělám nic, jo. Takže buď vítán a jo. těšíme se na, všechno, na všechny tvý informace. Děkuji děkuju. Zdravím taky diváky, uh, televize Cesty k sobě. Těšil jsem se, až se zase uvidíme a budeme si zase moc popovídat o různých zajímavých věcech. Jak to vypadá u no, to, tebe? já jsem si říkal, léčitelé totiž do důchodu nechodí, že jo? No to ne. No, protože to, když už jsou ty moji kolegové staří a jsou nemocní, tak řeknu, už ne, už neléčím, už neléčím, ale vždycky ještě už jenom mě, už jenom mě, už jenom mě, takže vlastně dělají fort, že jo? Dokud neumřou, No. Takže tě zajímá, co dělám třeba celý týden, jo? Jo. No tak je, celý týden u mě vypadá takhle v pondělí volno mám, v úterý si sednu, ve, středu si lehnu, v pátru, ve se oholím, v pátek si zase No a je to ta sobota neděle na sobě dělal, to je volno, že jo. Tak takhle vlastně, takhle já žiju teďka hmm. úplně krásně, nemusím nic, jo. Mám tu, co chci, no dělám si, co chci. No ale jinak, teď jak si mohl odpočívat, tak si určitě měl určitě i vhledy, sny, vize. Um, co tak jakoby nejnovějšího bys mohl předat divákům ze svých vizí a, a představ a, a, plánů těch tam nahoře? No, tak teďka, jak říkal Ježíš Kristus, že, že na konci těch dnů se začnou dít různé věci. Takže od roku 2012, to lidi si mysleli, že to bude konec světa, že jo? Teď ty zásoby a bunkry byly zkoumaný a báli kolik lidí se zabraždilo, že to nepochopili, protože to byl teprve takzvaný začátek konce 2012. A ten konec je toho roku 22. Roku 22, akorát, že nikdo neví, kdy to bude, který den, jestli to bude v lednu, v únoru, anebo, nebo v prosinci. Tak tam haproje ten rok vlastně. Oni se mě na to lidi neustále ptají, kdy to jako bude a jak, jak to vypadá s tím dnem. No, a ten den, ten den je daný a to zkrátka přijde včas. No, ale musíme si uvědomit, že ti vládci, kteří tady vládnou, tak uh, jsou v situaci, jako byl kdysi Hitler. Když vlastně Němec, Němci prohrávali válku, tak za sebou dancovali, zabíjeli, ničili, pálili. Ano. Takže v té situaci jsou dneska uh, ti vládci, kteří dneska vládnou, že už ví, že, že s nimi bude brzy konec tak se snaží aspoň ještě napáchat co největší zla a škody. Ale oni potřebují žít, i ty neviditelný, třeba lidi nevidí, co tady vládnou, a i ty viditelný potřebují naší energie. Že? Mm -hmm. Takže oni, proto je řečeno, stvořitel řekl, že o ono dní a hodině nikdo neví, ani andělé v nebi, jenom otec sám. A je to právě z toho důvodu, že kdyby to věděli třeba démoni anebo e, negativní lidi, kteří tady vládnou, tak by to... tak oni by nás mohli pozabíjet. Ale takhle nemůžou, protože by neměli z čeho žít, jo, neměli by tu energii. Ano. Takže Jak to je... moudré, co? No, perfektně, perfektně. To je mhm. vlastně to, co vymyslel složitel, tak to je úplně úžasný. Jo? jedna z takových věcí třeba e, úžasných je, že... E, Anděle jsou s námi, jakoby, s nízkými tvory proti nim, na jednom soukolí. Mm -hmm. Oni jsou na, nahoře, my jsme jako dole. A je to udělané tak, že aby nám ty vyšší bytosti pomáhaly, protože když by ty anděle nám nepomáhaly, což se vlastně nedělá, ale kdyby se to stalo, tak my bychom klesali, ale klesalo by celý soukolí a oni by taky klesali. To znamená, že oni ve vlastním zájmu, tím, že vlastně nás tahají nahoru, tak e, i oni jdou nahoru. A tak to je vlastně nejenom s Andělem, ale i s těmi e, civilizacemi, jo? že jsme na tom soukolí, že když nám pomáhají, tak oni sami jdou nahoru. Jo? Mm. Ale je to i z toho zákonu, který říká, dej a bude dáno. Přesně tak. No. Takže vidíte, že ten stav na tom světě se zhoršuje. To jsou ty předpovědi, které říkají, že budou obrostí uragány, vyšly, zemětřesení, tsunami, různý neštěstí, jo? ale taky velká neposlušnost rodičů. Děti, že budou hodně zlobit. Lidi, že se budou špatně chovat. Jo? Tak to, to vidíš. Jo? Já, třeba, já mám rád děti, ale někdy ty děti v té ordinaci, co mi chodí, tak, tak opravdu hodně zlobí. Jsou fraskovitý a je vidět, že ty rodiče je milou a dovolí jim všechno, což, což je špatně, to takhle se zkrátka nejde. To malé dítě se taková hlavně proto, že on nemá tu zpětnou vazbu. Česně, on, on neví, proč, že jo. Ano. To je taky zajímavý téma, tady to, že uh, si lidi myslí, že když se narodí miminko, tak říkají, a teďka třeba je to retardovaný on má nějaký velký handicap, tak říkají, jak je tohle to možné, čistý, neposplněný dítě a podívejte co se mu stalo. To je ta spravedlnost. No ale ono to není pravda. My jsme, to dítě žilo tamhle někde v minulých životech a hmm. zabíjelo, ničilo, mučilo, intrikovalo, no a teď se narodí, to je, to je za to, že jo? Ano. To není jako, že to je jen tak, že to je nespravedlivý. Ano. Je to nepochopení, že jo, tí, těch rodičů. Je to jasné, že je to trápí, že takovýhle člověk, který tamhle přepadává lidi a to, No a, no a proč to dávají zrovna k nám? No, protože ten člověk potřebuje pomoct, potřebuje lásky plný rodiče, aby ho tou láskou přepsali a vedli ho hezky. Že? A navíc si rodiče se tím taky něco odpracovávají, očistí se z něčeho. Takže nic tak. není náhoda, že? Ne, není. No a já chci říct, že my momentálně, jako lidský bytosti, jsme nedokonalí. My jsme nedokonalí. My, náš mozek pracuje jenom z nějakých 3 až 5 a běží nám z 12 10 šroubovic. Jo. Teda 10, dvě šroubovice a deset spí, spíš. Takže my jsme celkem primitivní, jednoduchý a máme problémy se naučit básničku třeba. Jo. Většina nebo že jsme fakt nedokonalí, jakoby hloupí. A kdy se začnou další šroubovice uvolňovat, aktivovat? No to právě souvisí s tím, s tím zábleskem. Protože dokud je takhle, takovýhle svět hloupý, lidský, vlastně to vidíš, e, ty různý lidský hloupý systém, jako jsou ty dálnice, že jo? <kly> oni už tamhle mají volnou energii, vznášedla, už, už, to mají k dispozici, ale nedají nám to. Protože takže, takže se musí dělat dálnice, teď to zdržuje 100 000 lidí, musíme měnit gumy, jsou bouračky a to, to by už vůbec nemuselo, to, to jsou zbytečnosti. No a vůbec ty technologie by e, změnily, ale k tomu právě, aby jsme e, ty technologie mohli dostat, e, je zapotřebí, aby se nahodili ty šroubovice a ten mozek, jo? aby se restartoval mozek a nahodil se na to nebo víc procent. A kdo to nahodí těm lidem? My vlastně jako lidi, celková jako společnost i naše planeta, celý ten systém e, dojde k restartu vlastně. Takže se to všechno vyrestartuje, dokonce i naše hříchy vlastně, co karmický, když někdo někomu něco provede, tak je tam vlastně to, to vlákínko od jednoho k druhému a, a ten druhý člověk, který ublížil, to bude muset v tomto životě nebo v dalším životě splatit, tak i tady ty vlákna vlastně nám budou odpuštěný, budeme očištěný od, od toho a začneme úplně znova, jako čistý. Jo. Přesně o tom jsem měla jeden sen nedávno. No. Že nám to všechno bude odpuštěno, začneme Ano, zroma. Ano, Velká no. milost pro lidstvo. No. Prostě výmaz. Ano, Vy, přesně tak. To je právě to, co jsem už myslím, tady říkal, že my nejdeme od uh, hloupého, uh, od pračlověka po inteligentního, my jdeme obráceně. My jsme už na tom na začátku stvoření byli dokonalí a měli 100% mozek a byla naše Jenomže jsme se odtrhli od zdroje, od toho tvůrce, tak jdeme níž, níž a jsme hloupější, hloupější a hloupější. A děláme takovéhle hloupé věci, že sničíme svět. Ono se říká, že na Zemi je všechno obráceně, zrcadlově. Prostě jo. všechno zvrácený, obrácený. No, je to tak? Je, protože ten stvořitel jasně řekl, že ten svět udělal tak, že on bude s láskou panovat nad lidmi, bude chránit a bude nám dávat všechno, jako my dáváme našim dětem a lidi, že budou s láskou vládnout nad rostlinstvem a přírodou. No a pak by to fungovalo, tak to všechno je udělané. On říká, že nemůže nikdy panovat člověk nad člověkem, protože to bude kilo zkáze. My jsme si všichni rovni. Tady nemá kdo ti co rozkazovat nějaký člověk. Ale když máme lidský vlády, tak tam vždycky se to sklouzne k tomu, že někdo tě chce ovládat a někdo ti bude ubližovat a zneužívat. Že? Tak to vidíme. Ale... Si tady vůbec budou ještě? Jo. No, ty teď nenážíš na to, jak to vlastně bude ten uh, tomu, v tom, na tom konci toho roku 2022, mm -hmm. to mě uh, píše hrozně moc lidí tady s tou otázkou, jak to vlastně bude probíhat. Pravdou je, že to nikdo z nás neví přesně, jak to bude. To zkrátka nikdo neví. Protože by ta strana, která tady vládne, ta negativní strana by se bylo to zařídila, To zkrátka nikdo přesně úplně neví. Ale. Zhruba to bude tak, že momentálně na našem světě vládnou e, negativní mimozemštěni, Archonti, že jo? a ty vládnou těm ještěřím rasám. No a ty zase vládnou těm reptiloidním rasám. To, tam patří třeba i ty šediváci známí, jak lidi většinou znají. No a e, nahoře, vlastně na orbitu, je tisíce e, třeba plejádenů, jsou tam různý lasy ale hlavně plejádeny nás mají na starost. A právě lidi se mě často ptají, protože ty pláděni začínají mít převahu nad těmito mimozemskými, které tady vládnou, tak se mě ptají, proč už nezasáhnou ty, ty plejádeni protože mají obrovský zbraně a technologie. No, jako. a navíc tady mají obrovský výsadek, spousta bytosti, jako lidí nebo duší, co je v tělech, jsou z pleját. No, oni, vlastně, oni říkají, že oni mají nějakých 160 planet zalidněných a oni říkají, že i my jako lidi spadáme do plejad, no, že jsme jejich mladší bratři a sestry. Jako. Mm -hmm. Takže my jsme, my taky do těch plejad. No, proto nás mají na starost, tak No, ale Ono to je hrozně e, složitá situace, e, protože ty vládci, mimozemští, kteří tady, tady vládnou, tak e, drží ty e, pleáděny v šachu tím, že e, řekli, že pokud se budou vměšovat do našeho světa, že by nám jako chtěli pomoct, takže že tady ten svět zahubí jo? určitými bombami, že by vypustili e, určitý bomby který by Strangelovi a Topletovi bomby, které mají obrovskou sílu a zničili by lidstvo a i svou planetu. Jo. Takže donutili vlastně ty pleáděny, že se zatím nebudou vměšovat. Ještě takovou jednu zajímavou věc vám chci říct, že ten stvořitel samozřejmě věděl, že v určitou dobu se namnožíme, že nás tady bude hodně, jo, což už vlastně teďka je. A Dokonce jsme asi tak 1,5 a je uh, nás víc, než nás by mělo být hmm. jako únosnost té planety, že ta planeta to neunese. A právě ti, co tady vládnou, tak už to moc dobře vnímají, protože nejhorší pro naši planetu není smog, ale negativní energie z člověka. Což je taky smog. No, což taky je. Duševní to... a mentální, vejde? Ano. jak uh, ty, ty, co jak sklepává v těch rukou, to vůbec nejde dolů. To je tak lepkavý, jako, jo? Že, že, to nejde dolů z toho. A tohle to všechno se povaluje jak, jak vata. Jo? Vata a, a chroští. Taký propletený vata chroští, ale je to plazma. Je, hmm. je to, taková látka vašková a to je všude. Na domech, na, na zemi, na lidech, jen tak v prostoru. Jo? Že to je fakt hrozný. A ta planeta, to jí vlastně škodí, to je plně jak plně kyselina tak se brání tím, nechce, ale musí, protože to jí jakoby bolí, tak používá vodu, že zaplaví město, že to vyčistí vodou vlastně, potopa Nebo že to zmrzne, jo, hmm. taky to vyplaví. Nebo to zemětři, že je pořádný seně. vítr. Vychly, Vychli. to vy, vyfoukají, uragány, ano. jo. Proto jsou takhle ty uragány. Pamatuješ si, když jsi byla malá, že by tak byly takové ne, Ne, určitě ne. No, vidíš to. A, ne třeba několikrát v týdnu, že jo? No, a taky země se sením a sopky lávy. Protože ona to všechno, vlastně ta země praskne, ona to všechno nastrká do té praskliny, v tohle do lávy a tam se to představí a zase to pozitivní energie. Takže tady tím se ta země brání a ti, co vládnou, tak moc dobře si to uvědomují, že by to bylo častější, těžší, až, že by nás to tady všechno pozabíjelo. A já jsem chtěl říct, že ten stvořitel <coughs> s tím počítal a věděl, že až nás bude, než nás bude tolik, že vyspělo z těch lidí, že už budeme mít, budeme na úrovni, tak budeme mít tzv. genetické inženýrství. Takže do genomu člověka vložil plánek obrovského, obrovský mateřský lodi, která kosmický, která dokáže lehce překonávat oblastí vzdálenosti vesmíru, abychom si našli eh, novou, novou planetu, kde se budeme rozmnožovat. <kým> jo. A eh, oni už to dneska mají. Ta druhá strana, ta negativní, že, ta kabala, tak eh, je kabala, to jsou ty negativní, to jsou eh, negativní eh, a eh, určití lidé, který s těma spolupracovou jsou negativní a škodí. A na druhé straně je aliance, kde jsou zase lidi ze země a pozitivní mimozemštění tvoří alianci. Naštěstí oni už teďka vítězí, že mají obrovskou převahu, takže to je, to je fajn. Tak to jsou takové ty dvě skupiny. A, a jak ta... se jim říká ty druhé skupině? Aliance. Aliance, světelná aliance? Nebo no, aliance světelná? Jenom, jenom, aliance se říká. Mm -hmm. Když se aliance, tak se, tak se myslí, je ta pozitivní strana mm -hmm. a Kabala je ta, je ta druhá negativní strana. No a já chci říct, že ta negativní strana už dávno má to plavidlo, už ho, už ho postavili, už ho mají na to, abychom, se, abychom si našli další planety, jsme se rozmnožovali. A ne, že nás tady někdo bude zabíjet a korigovat, že nás je hodně, jako to, co oni tady mají v plánu, že ho, s náma. Tebe teďka zajímá, až se stala, jak to vlastně bude. že jo. Mm -hmm. no. Takže tam jde o to, že ty negativní mimozemštěni, ty archonti, co mají ty bomby, tak se čeká na to, až přijde ten takzvaný sluneční záblesk. To je tím tvůrcem naprogramováno, aby v určitou dobu vyšlehla taková plazma, která půjde jako světlo, plazma, která půjde přes tu země kouli. A ta vlna taková plazmatická je naprogramovaná na nejnižší úroveň povahy člověka. Jo? Takže to nebude jako, že si lidi s tebou, kdo přežije, kdo nepřežije, jako ty ano, ty vystup, ty ne, ty ano, ty dva kluky před, ty ne, takhle ne. To bude udělané tak, že ta energie je naprogramovaná, teď řeknu fiktivně, jo? že třeba od e, minus, nebo 250 mA a niž, tak všechno schoří. Takže lidi, kteří mají tmavou a vodou hrubou, od 250, to je fiktivně, to byste mě dali za slovo, jako, jo? to je jenom fiktivní příklad. Že ti, co mají 250 mA jako hrubost aury, tak ty okamžitě schoží na místě. A zbyte, ti, co mají 251A veš, tak těch ty, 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 ty si to nedotkne. Funguje to jako, jako když tady jsou kabely, ty jsou z mědi, tak když do toho pustíme prout, tak po té mědi ten prout jde a tý mědi to nic neudělá. Ale kdyby se tam napojila nějaký železný drátek, tak okamžitě, jak se to dotkne e, toho železa, tak to vyprstne. Jo? Tak to se všechno stane. Takže zemšťani, kteří tady nemají co dělat a dělali tady zle a okupovali tady to lidstvo a dělali velký zle, a lidi, kteří jsou nenapravitelní, tak ty schoří na místě, ty zmizí. Vlastně ty schoří a už tady nebudou. No, pak bude ještě druhý druh lidí, kteří tady dělalo zle, ale tak nějak to si mají, takže ty, budou muset, ty, se budou nahánět k soudu a budou muset přiznat svoji vinu a omluvit se za to. No a ti, kteří budou to ego mít takový, že to nebudou chtít jako přiznat a omluvit se, tak ty budou odveženi k centrálnímu slunci, Alkion, a tam se rozpustí jejich duše, což je teda velký průšvih. Jo? Protože lidi, kteří by chtěli dělat zle v další inkarnaci, a jako necítí, že to je špatně, tak už potom je zbytečně, aby tady fungovaly. Takže to je plán pro tady ty lidi. No a zbytek lidí zůstane. Že? A právě se mě hodně lidi ptají, jestli přežijou, nebo jaký je to kritérium. Že? Tak si lidi musí uvědomit, že ten stvořitel nemá zájem pozabíjet ty lidi. On má zájem zlikvidovat jenom ty, který jsou nenapravitelný a který by na věky dělali, dělali zlo tady. tak jenom ty, ty vlastně ostraní. Tady by stačil jeden takovej Hitler nebo Stalin a už by to začalo znovu. Jako. Tak jak říkal Kristus, že oddělí zrno od plevelu a ovce od kozlu, tak to, to je ten systém tady ten. A právě ještě jsem chtěl ten tůlce, oni tady ty pládění a ty rasy pozitivní by už dávno zasáhly, už, už, by, už by to vymysleli, že by sem šli jako. Ale ten se potřeboval, aby ty lidi pochopili, kde to žijeme, v jakém světě, jak to tady vypadá. A my musíme dojít až úplně do toho konce, aby lidi viděli, že opravdu by to byl náš konec. Jo? Jak přírodní, tak zbraňový, tak sobecký různě. Tak, aby to ty lidi pochopili nejprve. Proto to je tak udělané vlastně, že ta druhá strana vyhrožuje, těm plejáděm, že nás tady jako pozabíjí všechny, jo? to je tak schválně udělané, aby nemohli ještě dřív zasáhnout, než jak je určeno. A kdo podle tebe bude potom vést zem, zemi? Kdo, kdo bude vládnout téhle planetě? No tam právě to je, že budeme dostávat pokyny, protože my už jsme dokázali, že my to neumíme jako lidi, že Takže stvořitel dává pokyny andělům, andělé dávají pokyny různým bytostem na různý úrovni, úrovni, a ty budou podál pokyny nám. Že by to civilizace, nebo kdo to bude? No ano, bude to, jak jsem ale říkal, jo? že um, bude to civilizace, že nás třeba povedou ty, ty práděni, jo? Jako v Atlantidě. Jo, oni, tak, uh, ale zase ty plánění mají na sobou jiné bytosti, které jsou třeba z fotonu, jo? že jsou zase na vyšší úrovni, tak ti zase, po, zase poslouchají ty, jako, a ono to je rozumný, protože eh, tam jde o to pochopení, že tady ty rasy taky vraždili, zabíjeli, ničili si svět, postavili, rozbili město, postavili, rozbili, postavili, A řekli, no, jsme normální, taky museli tím projít, jo. Takže tam vlastně eh, do té vlády se necpou eh, ty lidi jako u nás, jo. Tam je, eh, protože u nás se do vlády proto protože si udělali peníze, jo, namastili si kapsu. Hmm. Ale tam ve vládě jsou lidi, kteří upřímně chtějí pro ty lidi něco udělat. Tam peníze nemají ani. Takže tam jdou, že je to pro ně jenom větší a že se chce hodně namáhat. Jo? Tam se tak nespou do té vlády jako tady. Jo? Do Evropské unie. 750 tisíc, aby tam zvedali tu ruku. A bojí se, že když ji zvedat nebudou, tak ty peníze, o ty peníze přijdou. To je vlastně, oni jsou tím těma penězma, aby tu ruku zvedali. Že? Mm. I v náš neprospěch tak tam taky neexistuje. Tam opravdu ty vlády jsou upřímný, spravedliví a respektují zákon ve tam už pochopili, že kdyby to dělali špatně, že se, že se poškodí. Že? Takže nám budou vládou tady ty rasy, ty plenácky, že? jim zase vládne další rasy, ale, ale opravdu spravedlivě jako mají ty zákonitosti. Že? Vidím tady jednu takovou, jeden takový problém, a sice pliádělni jsou ryze technická civilizace, čili tam u nich fauna a flóra neexistuje. Co budeme dělat s tím problémem, že vlastně oni neumí, ne, nebo nemají vypěstovaný vztah k fauně a flóře? No, tak proto tam nebude jenom ta rasa jo, která, nám, která nás povede, ale tam je celá ta galaktická federace, tak všichni se, nebo většina z nich bude chtít nám pomáhat jo, v těch různých oblastech. Čiže to nebude jedna civilizace, jediná, která ano. nás povede? Ano. Je to jo. nějaká aliance? No, je to vlastně z té federace, už jsou daní dopředu, který nám budou pomáhat, ale ty plátaň jsou zvolení hlavně kvůli, kvůli svým vizářům. Jsou A nejpodobnější. Ano, protože no. aby se lidi nebáli, jako, jo, protože až uvidí ty různé rasy, tak některý byla jak želva, nebo jak nějaký zvíře, nebo jako ještě jako had. Oni jsou i vybračně nám blízko. Mají no. relativně nízký vibrace na rozdíl třeba od, ještě od jiných uh, jinak vyspělých uh, civilizací, že jsou nám blízko. Tak I tím stylem jsou... života, protože jsou třeba různý vodní, vodní rasy, které musí uh, různý nějaký jakoby rasy, vypadá mm. jak želva, musí žít ve vodě. Uh, nebo nějaký jaký, jako bahno, bahnitá zem je to žijou v bahně, jo. Je, to, je, to divný, je to divný, že i, i tady letím stylem... To by jako... se nám tady nelíbilo, no, to by to se nám chybá nějaký tady mít. no, ale oni opravdu takhle <coughs> žijou a mají ty plavidla obrovské, třeba takové ty vodní, vodní rasy, ale mají tam plavou, v, v té raketě mají tu vodu, jo. Petře, no co se bude dít s bytostmi, které žijou pod zemí? Víš, co myslím? Vím, vím. Agartu myslíš. Třeba. No, tak <coughs> oni s náma budou v soužití, jo. Tady ty bytosti, to je. Čili budou tam žít dál? Můžu, jako, no. budu, že ten jejich, ta jejich forma života se nenaruší? No, můžou žít dál, jo. Můžou tady žít dál, oni vlastně tady už jsou tisíce let vlastně, jo. Mají vytvořený krásný města v, té podzemí, v tom podzemí a no, anebo jim bude umožněno najít si novou planetu, jo? to už jak budou chtít. Oni tady jsou docela rádi, viď? No už mají ten svůj systém, vytvořený, krásný, že jo. Mají to solární slunce, umělý, udělaný, hmm. perfektní. Takže opravdu v podzemí jsou nádherné města, jo. Vodopády, lesy, všechno. A, a se tam a... ty podívat? No, Byl, viď? vícekrát, jako jo, že jsem od malá se vlastně chodím dívat, nejenom jenom, jenom sem, ale i na ty různé planety. No a proto právě mě mrzí tady ty počítače pomalý, anebo ty auta, já potřebuji do Brna, chci projít tady portálem a chci být v Brně. Jo? Že to je, že když to vidíš, jak to funguje, jak je to snadný, a pak to tady děláme všechno eh, nesmyslně, zpomaleně, jo? tak to je všechno potom pro tebe horší. Tady ty technologie. Jak dlouho přezolo teda tím pádem skončí? Kdo? Jídlo vepřezelo skončí. Ne, to neskončí, naopak, to zračné, vezikány, <laughs> Ale bude začné. Ale to bez vepřa, doufám. Ne, bude Jinak to... bychom nebyli vyvinutá civilizace, jsme se dál navzájem pojídali. Ne, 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 právě, že proto jsou ty replikátory, že se nemusí zabíjet zvířátka mm -hmm. a bude to vyrobený takhle u, uměle. Že jo? Ze soji. Třeba. Ne, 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 to vůbec ne, no, protože je, když vlastně... Já ti rozumím, je to nějaká hmota která bude chutnat stejně jako to vepří. No, ale já si jenom chci říct, že to maso je e, vlastně... E, když, je tady, když je tady třeba steak hovězí, jo, tak mezi hovězím steakem a mezi energií je technologie replikátor, který umí zmačknout tu energii podle určitého vzorečku do tvaru a chuti toho masa. Takže tam se nebude nic zabíjet, ani, ani to nic z něčeho. Jako, jo. No, takže... A nebo lidi... třeba nebude mít vůbec potřebu jíst no. jako fyzické jídlo. To jo, ale... Nebo bude mít nějaký amarony. No... Uh... Plný proteinů a vitaminů a minerálů. Ono třeba... <kly> tady byl ten Montfort, že jo? Tak tady docela dost lidí se tím pobláznilo, hmm. že zkouší uh, nejíst, ale já osobně chodili ke mně do se různí lidi a taky kamarádi a známí to zkoušeli, ale Všichni ale umřeli na to, to není, není to žádná legrace. No to člověk už musí mít, být připravený. Musí být duchovně vyspělej ten člověk a musí to dělat opravdu Přesně, pomalu. Jenomže oni opravdu všichni, co to znám, tak málem na to umřeli. Hmm. Já bych sem chtěl k tomu říct to, že tady nebylo cílem, aby ten Montfort to, lidi naučil, aby jsme, to, aby jsme byli na té bráně. A to z jednoho důvodu. Momfort nám měl ukázat pouze, jaký možnosti my lidi máme a kam až bychom mohli dojít. Jo? Ano. Jenomže jídlo se nepožívá až od šesté dimenze, jo? kde už nepotřebuješ jako jíst a nepotřebuješ technologie vyrábět, ale, ale, už všechno jenom to říct myslí. Takže do té páté dimenze jsou stále technologie a stále se jí. Jo? A chci říct, že ten stvořitel vlastně tu naší třetí dimenzi nebo tří dimenzi udělal tak, on říká vlastně, že udělal rostliny, ovoce a zeleninu, a abychom to, abychom to jedli. Jo? A představ si, kdyby jsme to nejedli, ty potraviny, tak jak by se změnila tvář země? To bychom už nepěstovali tady zelení a ovoce a, a zeleninu. Jak by to změnilo jako e, tu tvá země? To by ani nešlo. Takže my tí třetí dimenzi máme jíst, jo, Ten tůl, co nám to řekl, že máme jíst e, to ovoce a zeleninu. Petr, tomu všemu bude předcházet, nebo budou předcházet, už předchází obrovské změny a lidi se bojí změn. Co by si poradil lidem, člověku, jak zpracovat ty strachy nebo jak se postavit k existenčním strachům, protože to největší břemeno, které my tady lidi máme, jsou existenční strachy. Strachy ze změn, strachy ze smrti. A to, co nás čeká, je jedna obrovská změna, jedna změna za druhou. Už teď se to děje v podstatě. Teď si to, ty lidi mohli vyzkoušet vlastně, protože dojde k tomu blackoutu, to znamená, že nakonec opravdu nebude prout, ne, nebude fungovat policie, vojsko, krámy nebudou, to, tomu zákonu to musí dojít. A teď jsme to i tak trošku mohli si toho nadechnout, jak by to bylo, že když by uh, bylo byl zákaz chodit do práce, zákaz, jak by to bylo, tak by vlastně za chvilku došel plyn, elektřina, už by, už by to nefungovalo vlastně. Ty lidi by museli... Co by dělali ty lidi? A to nebude trvat dlouho, ne? To ne, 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 to právě, uh, protože proto je řečeno, že Nastane tak veliké soužení všech národů, jaké ještě nikdy nikdo nepoznal a kdyby nebylo zkrácno, tak se nezachrání ani jedna duše. To znamená, že my hmm. do toho jako všichni padneme, ale kdyby ten tůlce včas nezasáhl, tak si lidi zemřou. Takže se to určitě. nemusíme se toho bát, jo. Představa no. bez elektřiny je pro nás nespěvně náročná ani nepředstavitelná. Přesně tak, no. Takže já si myslím, že až by potom k tomu došlo, že ti lidi se zhluknou, když mají baráky, mají pozemky, mají půdu, že ty rodiny se třeba semknou a že budou na nějakém pozemku, kde budou mít tu zeleninu, ovoce a tak nějak, že se to jako člověk vydrží, že se i podělí a tak. A nemyslíš, že to bude mnohem rychlejší, že se ani nestačí zhluknout, protože takováhle věc se musí dělat jako velmi rychle. Teď si představ, že no. třeba porodnice budou v blackoutu, jo? Mm. Tam nefunguje nic v podstatě bez, bez elektřiny a tak je to ze všim. Ani vlastně dneska jsou všude elektrické dveře nebo elektronické dveře. Jo. Víš, jak už je, jo. si myslím, že to bude mnohem no, proto to, to bude to. Je, je to tak řečeno, že to bude opravdu rychlý, že Víď. To by jinak nikdo nepřešlo, takže se toho lidi nemusí bát. Ale bude to nepříjemný samozřejmě, protože jsme zvyklí na to pohodlí. A Kristus a, um, vlastně říká, že... že uh, to, ta nová zem přijde v porodních bolestech, vlastně z toho nepříjemného a najednou nádhera krása, jo? A to jak žena má porodní bolesti a bolí to, a potom, když to, když to miminko, tak je šťastná a za rok tam je znova, mm -hmm. Takže to, na to člověk, <laughs> když se zapomne, a to hezký, to se všem bude líbit, takže eh, chci říct, jako, aby se lidi nebáli, že to opravdu všechno je promyšlené a ta pomoc tady je daná, jako opravdu, že ty ty nám opravdu pomůžou, jo? Hmm. Abychom jsme to přečkali, tady ty věci. No ale teď jde i o tom, o ty problémy i dneska, že, mají, že jsou lidi hodně vystrašený. Ano. Ale je zapotřebí, aby... A ten koronavirus si někdy dostal na kolena, viď? Jako, to vidíš, jako, že ta vláda nebo Evropská unie za to vůbec ti nikdo nepomůže. Jako, jo? Ta Schillerová ministerství financí řekne podnikatelům, já, já už dva měsíce nedělám, a, z čeho bych měl žít a z čeho mám všechno zaplatit. tak ona řekne, kdybych prodával náhodou barák, tak nemusím platit tu daň, jako tu prodejní, jo. Tak to, to mě pomůže, jako jo. Víš, mm. jako, takovýhle pomoci, jako jo? od té vlády. Tak každý OSVČ dostane svoji částku, ne? No, ale jedno, to je jednorázová, že jo, vlastně by tisíc. Na to máš dva měsíce a teď máš platit nájmy, máš z toho žít, máš z toho mm. nějaký půjčky, tak to, to, je nic, jako, že jo. Mm. No, ale jako vidím to v hodně, že většina, většina těch podnikatelů a vůbec lidí žijou od vyplaty k platě. Takže dva měsíce, když nepracuje, tak to je dost likvidující jako pro ty lidi. No a takhle se k tomu taky potom dostaneme, k tomu konci vlastně, že to nebude fungovat, takže to bude trošku takové nepříjemný, ale všichni to, se z toho dostaneme, a protože to půjde rychle. Přesně tak. Tam jde tak. o to, aby ty lidi nebyli sami. Aby měli, aby se ty lidi stýkali, hlavně jde o partnery, jo? aby, aby partneři se semkli. Jo? I tam, kde jsou nějaké šarmátky, tak aby si ty lidi v těch rodinách řekli, um, jestli vůbec um, toho partnera, nebo tu partneru, partnerku chci, a pokud ano, tak pojď, sedneme si a, a dáme ten život do pořádku. A... Já jsem zjistil, že ty lidi si ani nedokážou spolu říct nějaké věci, co je trápí. Vůbec si to neřekla, až já to pak s těma řeším v té ordinaci, v Přitom on by chtěl, nebo takhle 15 let, že, že s tou manželkou nespí ani a třeba písal na se tak je stačí jenom pár slov, pojď, ale začneme znovu. Co ty na to? Jo, domluvit se a, a, a je zapotřebí, aby ty partnerství fungovaly správně a potom aby měli i dobrý přátelé, na těch se budou spolehnout. Protože potom v těch klíčových situacích, když jsou sami, tak to budou mít těžší, že jo? No. A právě je řečeno, že nejtěžší to budou mít matky s dětma. To je vždycky, když je válka nebo něco, tak ty matky s dětma jsou na tom nejgůr, že jo. No, takže je zapotřebí, aby fungovaly partnerství, aby lidi měli dobrý přátelé, kteří se potom zhluknou a, tak nějak se potom podělí o ty potraviny nebo o ty různé potřeby, že? A rozhodně se toho lidi nemusí bát, jo? ten spořitel jsem říkal, že nemá zájem ty lidi vyhladit. Hmm. On má zájem ty lidi přebrat od, to, od, toho opravdu od toho zla a zbytek těch lidí. To zlo toho, to je jenom ale hrstka těch, je, tě, tě, těch, lidí, to tě je pár. Že? Většinou lidi, kteří žijou kradou podvádí, tak to dělají, protože jsou k tomu donucený, že mají problémy existenční. Kdyby nikdo na ně zrovna netlačil, tak oni to dělat nebudou, ty lidi. Aha. Takže tam jde o to, že v tom novém světě bude všeho dost, tak tam není důvod, proč by měl krás podvádět nebo se nerozdělit, jo? nebo nebo, závědět, nebo, nebo chamtit. Jako. A k tomu my se teďka navrátíme právě. Už se na to těšíme. Že veď. budeme osvobozený vlastně, jo? jako i jiný planety, ale dokonce i ty bytosti z těch osvobozených planet nás sledují a už se těší, až se s námi setkají. Akorát nám vytýkají, že jsme tady hodně agresivní. Že oni až takhle, agresivní ve nejsou jako my. To bude všechno jinak. No. Už se na to moc těšíme. No. Petře a já se budu těšit na příště. Jo, Budeme pokračovat v tom zajímavém povídání. Budou, povídání o budoucnosti. Mm -hmm. Těším se na to. Měj se co nejlíp. Ať zdravíčko slouží. Ať nemáš až moc lidí do poradny, protože prostě přeju ti, aby se měl jak odpočinek, tak i práci. Mm -hmm. aby se byl spokojený. A radost ze života ti přeju. Přesně, to je zapotřebí, aby se člověk podle něco těšil, aby se radoval. Ano. Ze života, jo, každý den. A ti to vepřekně zelo nebo kytička za na zahrádce cokoliv, <laughs> jo. Já se teda loučím i s televizními diváky a budu se s vámi těšit příště na stranu a rozloučím se ještě mým stálým krédem. Na světě je krásně, ale záleží, s kým ho prožijete. Mějte se hezky. To je moc hezky. E